Co se papírových specifikací týče, Lenovo Yoga 730 nabízí něco, co za stejnou cenu nenabízí vůbec nikdo jiný. Ať jde o silný procesor nebo třeba čtečku otisku prstu, jedná se o poměrně prémiové zařízení. Když ale zvedneme hlavu od specifikací na obrazovce a doopravdy notebook vezmeme do ruky, věci nabírají trošku odlišný směr. I vy můžete nabrat trochu jiný směr z Humble Monthly, který vám každý měsíc přináší balík her za skvělých $12. Víc info se dozvíte v odkazu pod videem. Od surovýho železa, kde procesor zastává 8. generace úsporných procesorů Intel Core i5 s termálním designem na 15W, 8 GB DDR4 pamětí na frekvenci 2400 MHz, NVMe SSD Samsung o kapacitě 256 GB a velmi slušných rychlostech díky 4-linkovému rozhraní, grafický čip v tomto notebooku je pouze integrovaná grafika Intel UHD 620, která ani v Counter-Strike zrovna moc neohromí, nicméně na základní operace postačí i náročnějšímu uživateli, tím myslím třeba přehrávání Full HD videa na tomhle monitoru. Některým by ani integrovaný čip nemusel ovšem stačit a to by víceméně neměl být problém a to hned díky dvěma USB typu C s podporou Thunderbolt 3. Jeden z nich dokonce podporuje nabíjení, takže teoretická možnost připojení jedním kabelem je u tohohle z toho notebooku možná. K Thunderbolt portu by se nechala připojit externí grafika a tak by bylo možný eliminovat nedostatek grafického výkonu. Z dalších portů už se na notebooku nachází pouze kombinovaný 3,5 mm jack a jedno USB 3.0 typu A, takže něco na myš nebo tak podobně. Trošku mi tady ale chybí čtečka karet. Na straně notebooku se taky nachází podsvícený zapínací tlačítko, které indikuje mimo stavu zapnutí i kritický stav nabití notebooku, což je fajn. Monitor je Full HD IPS panel s podporou až 10 dotyků a barevnou přesností podle papírových specifikací 72% color gamut, bohužel blíž nespecifikovaného barevného prostoru, který kvůli absenci měřáku nedoplním ani já. Pozorovací úhly jsou dobrý a barvy na pohled příjemný. Kolem monitoru jsou tenký rámečky, ačkoliv pod monitorem je teda hrozná minimálně tak trojitá brada a nad ním je trochu větší rámeček, do kterého se alespoň vyšla megapixelová HD kamera. Sice není nejkvalitnější, ale aspoň mi nesleduje chlupy v nose, takže dobrý. Klávesnice s českým layoutem je bíle podsvícená a umožňuje i dvě nastavení podsvícení. Osobně mi teda hrozně vadí přednastavený funkce, kde bych spíš uvítal funkce na ovládání hudby a naprosto bych zahodil například funkci pro zámek počítače, protože hej, mám CTRL-L, takže na co bych měl tu funkci tady, když už tam jednou je. Nebo například funkce na zamknutí touchpadu. No, to jsou asi ale minimální detaily. Klávesnice je poměrně příjemná na psaní, ačkoliv na můj kus jsou switche poněkud tuší, ale nedělalo mi problém se na ně rychle zvyknout a díky tomu, že se dají stisknout kdekoliv, jsem se rychle dostal na svoji plus minus maximální rychlost a přesnost psaní. Touchpad je jeden z těch nejlepších, který jsem měl zatím možnost vyzkoušet. Používá Windows Precision Drivery, navádění je přesné a gesta pohodlná na používání. Velikostí mi přišel asi akorát. Neměl jsem problém s doteky a tak jsem ani nespouštěl palmček, ale ani jsem si nepřišel při používání omezen použitelnou plochou touchpadu. Stisknout se touchpad dá hlavně v dolní části dotykové plochy a čím výš po touchpadu jdete, tím náročnější se stisk stává. Aspoň podporuje stisk dvou prstů registrovat jako kliknutí pravým tlačítkem myši. Pod pravou šipkou se nachází čtečka otisku prstů. Je rychlá a asi i poměrně přesná, ale díky tomu, že nejspíš trpím šíleným pocením konečků prstů, tak mi čtečka dost často odmítala otisk přijmout. To ale ovšem rozhodně není problém jenom týhletý čtečky a tohodle z toho notebooku, protože stejně reaguje téměř každá čtečka, kterou mám, ať už jde o můj normální telefon, Xiaomi Redmi 4 Pro, iPhone SE, a nebo třeba tenhle ten Doji X70. Všechny fungují stejně a většinou tam stejně musím zadávat heslo. Ale jak říkám, myslím si, že to je spíš asi můj osobní problém, jinak ta čtečka je poměrně fajn. Takže na přesnost senzoru si asi úplně stěžovat upřímně nemůžu. Co mi ale osobně fakt vadí na implementaci týhletý funkce, je stížnost směřovaná především Microsoftu a jejich Windows Development týmu.
proč nemůžu ukládat jednotlivý otisky a musím při omylu smazat a znovu nastavit všechny dřív uložený otisky. Proč? No, to nevadí. Po otevření notebooku se naskýtá pohled na lecos, co je normálně pohledu odepřeno. A mimochodem, když by to chtěl někdo otevírat, počítejte s tím, že jde o hliník, takže je ostrý a při neopatrném zacházení může dojít i ke krvácení. Jo. No. Po odšroubování 9 Torx šroubků uvidíme 48 Wh baterii, reproduktory, které jsou otřesný a z mnoha důvodů, kterým se dostanu později, a dřív zmíněný NVMe SSDčko, který můžeme vyměnit za lepší, případně s vyšší kapacitou. Procesor je chlazený jednou heatpipou a dvěma větráky. A v takto tenkým těle je udržení teplot i přes tohleto řešení docela dost velkou výzvou. Po stránce výkonu a normálního používání je notebook fakt skvělej. I přesto, že za normálního provozu procesor nepřesáhne rychlost 1000 MHz, rozhodně byste to neřekli, a to především díky rozprostření úloh přes všechny jádra a vlákna současně. Rychlost je stabilizovaná samozřejmě do chvíle, než zapnete nový proces, nebo jej naopak ukončíte. Díky takovému řešení spotřeby nedochází k zahřívání, aspoň ne tak velkému, a šetří se tak i baterie, čímž se prodlužuje výdrž na jedno nabití. Což nemůžu říct, že by bylo zrovna tak dlouho, ačkoliv papírová specifikace tohohle z toho notebooku tvrdí opak. Moje osobní zkušenost, která by měla být podložená pravděpodobně nějakým benchmarkem, do příště to určitě vylepším. Každopádně, když se notebook maximálně zatíží, tak se frekvence pohybuje na hranici zhruba kolem 2 GHz na všech jádrech a teploty jsou kolem 70 stupňů. U kancelářské práce je teplota někde kolem pohodlných 40 stupňů, takže to je dost v pohodě. Samozřejmě ten notebook vůbec není herní a nikdo s tím asi ani nepočítal. A mimo pokusu o Counter-Strike Global Offensive, který dopadlo, no, asi následovně, jedná se spíš o pracovní notebook, případně školní zařízení, čemuž taky odpovídá i výbava. Je to lehký notebook s váhou lehce přes 1 kilo, o rozměrech příznivých pro téměř každou školní tašku. Po stránce vzhledu se nejedná o nic výrazného, takže snadno zapadne, ale rozhodně se nebude třeba za něj stydět. Kvalitou zpracování a použitými materiály totiž jasně vypovídá o tom, že se jedná o pěkný notebook. Černý, nebo tmavě šedý hliník, jak vlastně chcete, zajišťuje i poměrně slušnou konstrukci. Prohýbání je sice patrné jak u monitoru, tak v oblasti klávesnice, ale není to zdaleka tak špatné jako u levných notebooků, kde jsou použity levné plasty, které konstrukci rozhodně na ceně nepřidají. Jelikož se jedná o yoga zařízení, je jasný, že notebook můžete používat v takřka jakýkoliv poloze. Stan, tablet, notebook nebo třeba věšák, to je asi fuk. Yoga to prostě zvládne. S tím ale přichází můj hlavní problém s tímhle s tím notebookem a taky důvod pro to, proč si ho osobně nejspíš nikdy nepořídím na každodenní používání. Velmi ostrý hrany jsou velkým problémem v případě, kdy chcete notebook používat jako třeba tablet. Například moje mamka je fakt, že ta říkala, že by si toho asi nevšimla a že by jí to asi nevadilo, ale já jsem si toho všiml již v prvních několika vteřinách. A okamžitě mi bylo jasný, že tenhle ten notebook určitě nebude pro mě. Ačkoliv jsem nad koupením tohohle z toho modelu, teda jenom ve vyšší výbavě, poměrně dlouho přemýšlel, tak tady to rozhodnutí mě řeklo naup. Co se mi taky hodně příčilo, byly panty, u kterých mám obecně strach o jejich životnost. U notebooku mě taky zklamaly reproduktory, a to fakt hodně. Již na 30% hlasitosti, a ano, fakt myslím 30 a ne 70, je znatelná distorze zvuku při poslechu například mandraže. Basy mají docela slušný, ale mimo to svojí kvalitou a ani hlasitostí extra moc neohromí. Ozvučí cca tichou místnost, ale na party to rozhodně není, takže by bylo potřeba šáhnout po něčem externím. Jako poslední bych rád rozebral pravděpodobně individuální chyby notebooku, který na 90% budou provázet asi jenom a pouze mě. Z nepochopitelného důvodu jsem měl problém s průzkumníkem Windows, kde jsem nemohl otevřít naprosto žádný soubor, jelikož přestal okamžitě odpovídat po kliknutí na jakoukoliv položku.
Nepomohlo ani CFG scan, ani jiný snadný a běžný metody opravy. Takže jsem si poradil otevíráním souborů přes aplikace, ve kterých jsem chtěl daný soubory otevírat. Řešení sice neelegantní, ale funkční. Druhým a o to závažnějším problémem se pro mě stala Wi-Fi. Musím podotknout, že se český Lenovo zástupci ochotně nabídli, že mi vymění notebook za jiný model, ale pokorně jsem odmítl a zkoušel jsem se s problémem popasovat sám. Funkčnost Wi-Fi byla na velmi zvláštní úrovni, kdy po startu notebooku buď ze spánku nebo naprosto novým spuštění fungovala přibližně 5 až 10 minut, kdy vypadl pouze internet, ačkoliv signál byl dobrý. Jednoduše bylo nutné Wi-Fi restartovat pro obnovení její funkčnosti. Do 2 minut se situace opakovala ještě jednou a pak ještě jednou naposledy. Potom už byla poměrně stabilní. Ovšem po připojení externího Wi-Fi přijímače se výpadek již znovu neobjevil, tudíž usuzuji, že zrovna v době mýho testování se stala nějaká chyba s integrovanou Wi-Fi kartou. Nakonec zbývá doporučení pro ostatní. Pro minulé mé osobní problémy s notebookem musím říct, že mě překvapil. V některých ohledech kladně, v jiných zas opačně. Pokud hledáte lehký, přenosný a skladný notebook s dotykovou obrazovkou a možností budoucího připojení externí grafiky přes Thunderbolt 3, je tento notebook asi nejlevnější variantou, kterou si můžete dopřát. Neurazí ani kvalitou zpracování, takže se rozhodně nebudete za něj muset stydět a nebudete za ostudu, když se s notebookem ukážete někde na veřejnosti. Pokud ale hledáte něco čistě do školy, co vám dlouho vydrží a po jiných přidaných hodnotách notebooku ani nehledíte, asi tohleto nebude úplně notebook pro vás. Neříkám, že je to ten správný postup, což znamená nějak kompromisovat na výběru notebooku, nicméně i tak se nechá postupovat. Pokud vám nebude chybět dotyková obrazovka, o který vím, že jakmile si na ní zvyknete, těžko se odvyká a nebudete potřebovat ani Thunderbolt, můžete sáhnout po levnější variantě. Jak se ale už rozhodnete, je jen a jenom na vás. Tohleto je z mojí strany už naprosto všechno. Pokud se vám tohleto video líbilo, budu strašně rád za like, případně za nějaký komentář. Pokud nebudete chtít přijít o obsah, který byl podobný zrovna tomuhle tomu, můžete stisknout tlačítko subscribe a v opačném případě buď to dát dislike, anebo naprosto odejít z tohoto kanálu a už se nikdy nevracet. Kdyby vás cokoliv zajímalo, ať jsou to sociální sítě nebo použitá hudba, odkazy najdete dole, najdete tam odkazy i na věci jako třeba Humble Monthly. A to je ode mě z mojí strany už dnes naprosto všechno. Díky, že jste tady byli a doufám, že se uvidíme někdy u dalšího videa. Mějte se krásně a čau čau.